deváťáci chystali mikulářskou nedílku, jak jsme prožili lyžařský výcvik v Peci pod Sněžkou a také několik fotek zachycujících školní projekty Ponožkový den a Stolet společně. Tentokrát s názvem Barvy a vůně světa. Co všechno jsme pěkného ve škole prožili. Nyní se postupně na podium vystřídají žáci z kroužku aerobik pod vedením Elišky Zikové. Vystoupení se jmenuje podle písničky Ellen jednou step a jedná se o druh aerobiku nazvaný Výbor. Kteří sbírají medaile ve sportu judo a nakonec žáci ze školní družiny, kteří se pod vedením vychovatelek Ivety Hrčířové a Lenky Krajkové připravili vystoupení pojmenované podle písně Když jsem já svou.
krásná okrasa sluší dámě, sluší pánu, i když jiná mají ráno. Pes je hezčí, nežli brož, ozdobte se taky, což. Psy i feny mají vzácné rodokmeny, jsou to zkrátka šlechtici, i když šlapou ulici. Klidně kašlou na svůj původ, mají k tomu dobrý důvod. Přinese jim horký grok a tím spevní krátký krok. Každou zimu se to stává, Bernardínům třikrát sláva. Přikrýme jim na zemi, přijdou na nás zvlaší. A ty šňouká, řechtá, kokrhá a nečí. Vrká na mě každý moudří věkem, kolik řečí umím, kolikrát jsem rekem. A já jen jasnu, nestačím se divit, počítám jen, kolik reků budu se živit. Za přístřeší, ohlídá dům i zahrádku a ještě ho ta služba těší a fan je ctitel pořádku. Přestože pořád něco kouše a v noci bije na měsíc, pes neohlíží ani mouše a umí toho ještě víc.